bychom vám představit dva typy jeřábů. Jeden pro menší kamery, jeden pro větší kamery. Ten menší je pro kamery do 2,5 kg a ten druhý dvouramenný je pro kamery vyšší váhy. Pak tu máme ještě jeden výrobek, kterému říkáme rotátor, no a to všechno si teď pomalinku představíme. První sestava se skládá ze stativů, většinou používáme stativy Manfrotto a nebo je vyrábíme. Manfrotto vybíráme tak, že jde samozřejmě o nosnost alespoň 40 kg. První část jeřábu s kloubem se nasazuje do stativu a má ruční ovládání. Druhá středová část, jestli chceme dosáhnout jeřábu, který má až 3,5 metru délky, a třetí část, která se dá nasadit buď na to první, anebo jako prodloužená k části 2. Jako další jsou nutná závaží, pak uchycovací šrouby, druhá páka na ovládání a držák kamery. Zde jsou šrouby k zajištění závaží. Součástí všeho je přenosový vak. Jako další samozřejmě LCD televize s ovládáním švenku na kameru a s prvním základním motorem. Ovládání k motoru do ruky. Pro složitější natáčení je tu pak švenkovací hlava, originál, a v ní je baterie, ovládání a sada kabelů. Druhý jeřáb pro dvouramenné kamery nebo pro těžší kamery je dvouramenný, může být i tříramenný. Samozřejmě zde se řeší trochu jinak uchycení obrazovky, založení závaží a samozřejmě délka může být zase libovolná. Improvizačně jsme dneska vzali pouze 2 díly. No a potom je tu samozřejmě ještě vyrovnávací tyč.